5, všichni lidi, top 10, fejmonci, lifehacky, to nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte a vítejte u další topový dvouminutovky. Tentokrát je s trochou tajemna. Tady je první díl největších záhad Česka, ke kterým patří i Štěchovický poklad. Jedna z nejcennějších zásilek druhé světové války měla obsahovat zlato třetí říše, umělecké předměty nebo cenné papíry. Podle řady svědectví se ve štěchovických štolách mohly nacházet i návrhy tajných vynálezů a zbraní. Hledači pokladů tu dodnes nachází nové a nové prostory a tím i šance údajný poklad najít. Nejzáhadnější muž české historie, špion nebo dokonce mimozemšťan zadržený roku 1955, byl údajně hluchoněmý. Když ho vyslýchala STB, dokázal jen napsat své jméno, Karel Novák, které později odvolal s tím, že své pravé jméno nezná. Zhruba po roce začal zázračně slyšet a mluvit, a to hned 8 světovými jazyky. Když se ukázalo, že ovládá bojová umění, umí řídit tank nebo pilotovat vojenská letadla, režim ho pro podezření ze špionáže poslal do vězení. Ani po jeho záhadné smrti se nikdo nedozvěděl, co byl ve skutečnosti zač. Vymítáním ďábla se proslavil Vranov nad Dyjí. To bylo dokonce natočeno i na mobilní telefon přes klíčovou dírku místního kostela. Na záznamu je dívka, která se v trancu zmítala a z pusy jí pršely nadávky určené vymítajícímu farářovi. Korunu zveřejněnému záznamu nasadili výpovědi místních, které tvrdili, že se v jejich kostele ďáblové vymítají už léta. Spontánní uhození člověka děsí lidstvo už staletí. Jeden případ se odehrál i u nás na Táborsku v roce 2000. 82letá žena tu takto byla zpopelněna od středu těla. Hasiči po ní našli jen část dolní končetiny. Ani jedno badatelské vysvětlení dodnes neobstálo 100%. Dokonce ani takzvaná knotová teorie, podle které může lidské tělo za pomoci vlastního tuku hozet jako svíčka. Údajné UFO nad Vranovskou přehradou naháněla posádka vrtulníku MI-24 v 80. letech. Pro následovaný objekt doutníkového tvaru při svých manévrech popsal všechny zákony fyziky. Podle pozdějšího rozboru se ukázalo, že se objekt pohyboval rychlostí až 2700 km v hodině. Tak jaká záhada vám přišla nej? Napište do komentáře, přidejte like, pro pokračování odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos, čus!